Vítám vás u prvního březnového dílu Expresu Pardubic. Je tady pravidelná dávka informací z tohoto města. Ministerstvo pro místní rozvoj uspořádalo v Pardubicích provedení města jakousi roadshow ke změnám v legislativě stavebního zákona. Samotné stavební řízení se tak zjednoduší a zrychlí. Ministerstvo pro místní rozvoj jedná v jednotlivých městech o změnách stavebního zákona. Na schůzkách se tedy jejich vedení dozví, co nová legislativa přináší a jakým způsobem přispěje ke zrychlení stavebního řízení. Když se na mě obrátili vlastně z Ministerstva pro místní rozvoj, že by chtěli udělat tu roadshow, tak jsem byl velmi rád, protože potřeba o tom diskutovat, je potřeba vyměňovat si názory. Tak jako na začátku, když přišel ten první zákon, tak to vyvolalo obrovskou emoci, bouři, nevole. A já si myslím, že z té diskuze postupně se ten zákon precizuje, zlepšuje. Já jsem rád, že Ministerstvo pro místní rozvoj je opravdu partnerem pro obce. Zástupci vedení města nebo i pracovníci stavebních úřadů tedy mohli pokládat ministerstvu konkrétní dotazy. Byla tak tedy vysvětlena celá řada nejasností. Chci znát názor jakoby většiny, protože velmi rezonují například černé stavby a tak dále, takže i o těchto věcech se bavíme. Pro mě ty semináře jsou obrovským přínosem, protože to je skutečně jako ten dialog, který vedeme a můžeme si spoustu věcí objasnit. Musím také říci, že právě nás i některé věci posunuly jakoby v tom zákoně, tak jak to vlastně vypořádáváme a tak dále. Já doufám, že ta vize, která dneska je směřovaná opravdu ke klíčové změně stavebního zákona, bude primárně v tom, že se zcentralizuje jedno razítko za takzvané dotčené orgány. To znamená, že stát si převezme na sebe zodpovědnost a bude koordinovat vyjádření jednotlivých orgánů. Lidsky řečeno, aby prostě se nám nekřížili mezi sebou rozhodnutí mezi hasičema, hygienou, památkářema, dotčenýma orgány třeba z oblasti dopravy a že si to vezme na sebe a opravdu těm stavebníkům to zjednoduší. Celé stavební řízení se tedy díky novele zákona výrazně zkrátí a zjednoduší. Musíme tam mít zastupitelnost, kvalitní úředníky, takže já doufám, že i tahle ta diskuze mezi vnitrem a Svazem města a obcí povede k tomu, že se zachová dostatečná přístupnost pro občana a zároveň kvalita. Díky dialogu ministerstva se zástupci měst se tedy hledá nejlepší řešení, které zjednoduší život nejenom běžným občanům, ale i stavebníkům. Letos poprvé budou rodiče prvňáčků vyplňovat přihlášky elektronicky pomocí webové aplikace. Jejich vydávání bude spuštěno 16. března a samotné zápisy pak odstartují o měsíc později ve středu 15. a v pátek 16. dubna. Elektronické vydávání přihlášek se městu v případě mateřinek osvědčilo. Šetří čas a je s ním spojeno také méně administrativy. Rodiče navíc můžou průběh zápisu u své ratolesti sledovat online. V České republice jsou první lidé nakažení koronavirem. Město Pardubice proto na svých webových stránkách poskytuje základní informace k této nemoci. Dozví se tedy, co to vlastně koronavirus je, kam se obrátit v případě projevu příznaků a jak by měla vypadat prevence. Minulý týden oslavil čestný občan Pardubic architekt Miroslav Řepa své životní jubileum. Je mu krásných 90 let a popřát mu přišel i primátor města Pardubice Martin Charvát. Do dne průvodců bylo letos v České republice zapojeno 15 měst. Jedním z nich byly i Pardubice. Zájemci si tedy mohli vybrat z 9 prohlídkových tras městem. Jednotlivé prohlídkové trasy byly bezplatné a vyráželo se od Zelené brány, kde se zájemci přiřadili k jednotlivým průvodcům. Nám začíná prohlídka Pardubice obecně, její historie, pak máme báje a pověsti spojené s Pardubickem, další prohlídka je Pardubice po roce 1845, Východočeské muzeum zajišťuje také prohlídky od hradu k zámku a kryt civilní obrany. Mezi další prohlídky patří například i letos novinka hvězdárna Artura Barona, anebo další je například ještě prohlídka státního archivu zde v Pardubicích. Tak já jsem z Pardubic, já to tady víceméně znám dobře, ale
chci si to zopakovat všechno, jak to tady vypadá. No. Jsem z Česky Třebovy, byla jsem v Chocni a mně se to tam strašně líbilo a stíhám to ještě na 2 hodiny sem. Já tu bydlím 8 let, já jsem náplavoval od Mělníka, tak mě to ještě jako objevuju tady v Pardubice. Den průvodců se pořádá po celém světě. V České republice ho má na starosti Asociace průvodců České republiky. V Pardubicích se tato akce pořádala poprvé v roce 2010 a od té doby se nabídka prohlídkových tras rozšířila. Tak je pravda, že v Pardubicích nás je kvalifikovaných průvodců velice málo, proto jsme využili vlastně střední odborné školy cestovního ruchu v Pardubicích a máme tady studenty, kteří nám takové ty základní okruhy dělají a takové ty specifické zaměřené na báje a pověsti nebo Pardubice v roce 1845 si děláme sami jako členové asociace. Den průvodců se těšil velké návštěvnosti a počet lidí, kteří mají zájem se ho zúčastnit, se neustále zvedá. V dalším roce se tedy obyvatelé Pardubic mohou těšit na další zajímavé okruhy. A to byla poslední reportáž Expressu Pardubic. Další pro vás chystám zase za týden. Mějte se krásně a budu se těšit na viděnou.